Do Litoměřic zavítal Král vín, seriál 20 řízených degustací 15 nejlepších vín soutěže Král vín České republiky ve vinotékách a partnerských společnostech probíhá každý rok na podzim a v Litoměřicích se uskutečnil jak jinak než v degustační místnosti svatostánku českého vinařství v hradu Litoměřice. Degustace řídí Branko Černý. Součástí občerstvení byly rovněž vybrané uzeniny a sýry, domácí paštiky, pečivo i přírodní voda. Návštěvníci turné Krále vínci jako jedni z prvních mohou koupit také aktuální vydání knihy Král vín České republiky. Turné Krále vín vzniklo na základě požadavků milovníků vín z různých míst České republiky a podnětů návštěvníků královských koštů. Umožňuje milovníkům vín zcela jedinečnou možnost ochutnat aktuálně nejlepší vína České republiky, a to v klidu, beze spěchu a pod odborným vedením. Při běžnější formě koštu se nemusí ta nejlepší vína na každého dostat. V řadě návštěvníků chybí i podrobnější informace nejen o vínech, ale i o vinařích, kteří je vyrobili. Turné Krále vín předchází jedna z největších tuzemských soutěží Král vín České republiky, do které každoročně přihlašuje svá vína kolem 100 až 150 vinařství.